protože tady každý, kdo byl volí, dostal před držku. Na zábavě od křižáku a potom od dalších. No, tak podle mého názoru je to trošinku o tom, že oni spojovali Slavonice s jakýmsi divokým západem. A přestože Mexiko nebyl divoký západ, tak tenkrát jim to tak připadalo, tak to začali říkat kovbojové, dosídlenci, z tohoto důvodu. Fyva. To je otázka, když má bez koule, proč se Slavonice říká Mexiko? Nevím. To je. Okay. Nevím, proč se říká Slavonice Mexiko. Já nevím, jako, jak až tak dalece, ale když jsem přišla do Slavonic, tak tady fungovala skupina lidí, kteří se říkali křižáci. A bylo to díky tomu, že údajně z leteckého pohledu mají být Slavonice vystaveny do kříže. Ale jak se to, proč Mexiko, jestli kvůli tomu, že tady vlastně to bylo takový divoký, nedokážu posoudit úplně až tak úplně jakoby do detailu, jestli se to odvíjelo tady od těch křižáků, nebo... Odpověď ne. To je super jasný. To není otázka za 500. Tak máš čísla na telefonu jednou. Dobrý, nevím to. Hrváči, no to už od nepaměti, co tady bydlím taky to taky tady nějak tak vypadá někdy. Jak v Mexiku. Mexiko? To je od Jandy, ne? To znám jako od Jandy. Že jsem tam přijel Petr Janda, byl tady nějakým, já nevím, kde oni tady hráli, to bylo něco kolem 80. 90. let. Že prej se procházel městem a byl tady bordel jak v Mexiku, že to pak pustil na pódium, tady v kulturáku. A od té doby se říká, že tady bordel jak v Mexiku, tak od té doby je to Mexiko. Tak jsem to slyšel já, ale... Tak to nevím. Je to letitej termín, setkal jsem se s tím, když jsem chodil na Gimpl. Prostě my jsme byli studenti z Mexika. Nevím proč. To teda nevím, já jsem si vždycky myslel, jako, že tam vládne bezpráví a že tam hodně lidí krade. Ale jako logické vysvětlení to teda nemám. Ale jako znám to z doslechu, že to má tuhle přezdívku, ale proč fakticky to teda nevím. Proč se Slovenci říká Mexiko? No, tak to je výraz ojedinělosti a jejich slavonický specifik. To je další povídání, proč Mexiko. Ale každopádně to mám rád, tohle pojmenování, a těším se z toho, že jsem taky Mexičan. Slavoničáci byli vyhlášeni, že všude dělali bordel v té době, no, to já nevím. Prostě se všude rvali a když někdo přijel sem, tak se rvali okamžitě se zima, když přijeli. Nevím, co jiného na to říct. Proč se Slavonicím říká Mexiko? To popravdě ani nevím. Hodně lidí se mě na to ptá, ale říkám, že nevím, to už tak nějak vzniklo. A někteří to ví, někteří ne, ale to ti asi nedokážu odpovědět. Protože to tak nazvali.